Nemají oni se domácí. Tak jeď. No, už to dej do piči. Ne? Ty pičo! Hej. Pojď taky fakt fakt. Zajímavý. Pojď, couvej. Ty 2 karony, ne? Pojď radši, vole. Král takový. Hej, tak to je hustá. Ale pojď, vole, se tak rychle blíží, vole. Já už to lezeme. Pojď. Jaj, pojď. Jo, hele. To není moc, ale ale už to ani nehoří, kámo. Je dobrá, je, ne? Vidíš něco? Jo. Hovno. Krát, to je smrad. Cool. Dobrá, jo. Ty vole, hodně dobrá. Jdu si lávu. No, prosím, takové. To vypadá tak se rozbít trošku, vole. Jak se ještě bouchla, ne? Kunde, no. Dej se ven. Ty mrtko, nechoď sem, vole. Mně se to rozlíká. To jo, ty vole, už to začínám cítit, vole. Vidíš něco? To je pro asi.